lavoretto. Domani. To je tak, když máš kapelu složenou z čuráčku. A na mrdaný kule čuráku. Ale my jsme si zvykli, protože jsme všichni na mrdaní čuráci. Začneme to tak, jak minule včera. My? Tak to znovu, vole. Jasně, protože to je nejtěžší písnička, vole. Nejdelší a nejtěžší jak piča.